Březen je měsícem čtenářů a právě pro ně knihovna připravila pestrý program. Více než 20 akcí uspokojí všechny věkové kategorie. A protože březen začal jarními prázdninami, jako první využili knihovnický program děti. Od pondělí do pátku mohli děti dopoledne v knihovně hrát společně deskové hry nebo si něco vyrobit v recyklačních dílničkách. Děti vyrábějí z materiálů plast, papír, ale všechno, co vlastně už patří do recyklovaného jakoby odpadu, vyrábějí náramky, kytičky, protože když přichází jaro, tak s nimi vyrábíme z vajíčkových obalů květy a z plastových lahví náramky, které si odnesou domů. Takový náramek, že jsme si to celé oblepili páskou, pak jsme si to oblepili obou stranou páskou a teď si na to dáváme takové různé barvy, vlnky. Recyklačními dílničkami akce v březnu pro děti teprve začínají. Po celý měsíc se mohou těšit na spoustu aktivit, které nejen pro ně knihovníci připravili. Každý asi zná tedy tuhle kampaň knihovnickou. Březen, měsíc čtenářů je jejím heslem. Tentokrát máme ještě podtitul a ten je Státův knihovně. Takhle by se měla jmenovat také naše akce a jsou to vlastně 3 dny taková trojdenka akcí zaměřených na tatínky s dětmi. A my bychom je moc rádi dostali do knihovny, protože podle průzkumu jsme zjistili, že jsou daleko, daleko za čtenáři maminkami a za čtenáři babičkami, takže skutečně to činí 16% tatínků, kteří čtou dětem třeba před spaním. Takže my bychom to trošičku aspoň chtěli změnit. Ve středu 18. března je připravena první akce pro tatínky v rámci klubu Mrkni. O tatíncích se bude číst a tatínci na oplátku také budou číst dětem. Druhou aktivitou je Montessori pedagogika, která bude zaznívat tady ve velkém sále v sobotu. Očekáváme, že to může zaujmout kromě maminek také tatínky. Ve stejný den v sobotu 21. března odpoledne od 16. hodiny tady bude probíhat Lego odpoledne pro tatínky a děti a to si myslím, že to bude opravdu tahák, protože spolu s tatínky si tady děti mohou poskládat svého robota z Lega. Ale je to pouze pro přihlášené, tak prosím neváhejte a rychle se přihlašte. Den poté v neděli od 14 hodin je připraveno listování s Lukášem Hejlíkem, ale tentokrát pro děti. V napínavém detektivním příběhu komisař Vrťapka rozplétá nitky zločinu v samém srdci zoologické zahrady. Večer od 8 je pak připraveno listování pro dospělé, tentokrát to bude Stopařův průvodce galaxií. Tatínkovskými akcemi ale program v březnu pro děti nekončí. Ještě tady budeme mít zajímavý kroužek, který nese název Poznáváme zvířátka v knihovně. Bude to opět zaměřeno na Montessori pedagogiku. A budeme tady mít postupně různá zvířátka, děti je budou moci poznávat různými smysly. Březen měsíc čtenářů pak uzavře dětem tradiční noc s Andrzenem. Letos poprvé v nové knihovně. Pokud byste měli zájem, je nutné se přihlásit předem, kapacita je omezena. Nejen pro čtenáře připravil M-klub v rámci akce Vlajka pro Tibet několik akcí. V knihovně bude výstava k tomuto tématu a 9. března se bude promítat film o Tibetu. Máme pozvaného hosta z organizace Most, která se zabývá práci pro Tibet, vysílají dobrovolníky do Tibetu a zabývají se vzděláváním Tibetanů. Na 24. března je připravena konverzace s cizincem neboli Language Coffee. Tentokrát budeme mít Marka, který je Katalánec, tedy mluví jak anglicky, tak španělsky a budou se s ním moci čtenáři, ale kdokoliv z veřejnosti setkat na kafe. V sobotu 14. března se mohou lidé těšit na literární večer s Jonášem Zbořilem a kapelou Sundays on Clarendon Road. Další tip je spíš pro lidi, kteří rádi něco vyrábí rukama, tak je to výroba košíku z Peligu. Tato akce proběhne v pondělí 16. března od 15.30. Na konci března se už budou blížit Velikonoce a tak je připraven program spojený s tímto tématem. Povídání o Velikonocích tentokrát s magistrem Jaromírem Poláškem z Muzea Beskyd ve Frýdku Místku, který nám bude vykládat o lidových zvicích spojených s tímto regionem a s těmito svátky. No a velikonoční téma se bude propojovat také s velikonoční dílnou, bude se vyrábět věnec. Více informací ke všem březnovým akcím naleznete na stránkách knihovny www.knihovnatrinec.cz.